Tohle je Veronika. Je vždycky vyrovnaná. I když je život zrovna vzhůru nohama. Z rovnováhy ji jen tak něco nevyvede. Dokonce ani prodej jejího bytu. Veronika má totiž makléře z Remaxu a taky nic nerozhodí. Tedy skoro nic. Prodejte i vy svou nemovitost za nejlepší cenu a bezstarostně. Relax s Remax.